Máte těsně, vy máš taky napsaný výklad? Mám. Mhm. Tak kdyby tam byla tabule, tak tě budu doplňovat. Ďakujem. Jsi láskavý. Děcka, pojďme k té těsňavě. Aleška, neurobíš nám společnou fotku? Zrazu se chceš s námi fotit? A proč se neodfotíš s Dávidom? On se nefotí. Tak máš smolu. Čo sa mu stalo? Nečuduj sa, možno je taký. Vieš, čo celý deň prežíva? Nic neprožívá, přestaň. Čo si slepa? Hele, jdeme k té těsňové. O čem to točíte? Neříkejte jí to. Musíme. Ondro žiarli na Dávida. Ondro? Prečo? Akože prečo? Lebo sa mu páči. A nechce, aby si chodila s Dávidom. Prečo by som mala chodiť s Dávidom? On sa ti nepáči? Nie, je to len kamoš, nič viac. A čo Ondro? Neviem. Tak to rýchlo zisti. Poď si to říká. Aha, načtol som ten kostol. Čo hovoríš? Máš nějaký plán? Zatiaľ nie.